Scháníš nové pouzdro na mobil a nevíš, jaké stránky? Neváhej navštívit mobilpouzdra.cz. Všechny pouzdra na všechny telefony. Dobrý den, vítejte u další recenze. Dneska si porovnáme telefony značky Alcatel a MyPhone. Máme tady telefon MyPhone Fan 2 a Alcatel OneTouch Idol Mini. Oba telefony patří do střední třídy a budou se snažit zaujmout uživatele, kteří nechcou utracet moc peněz. Takže koukneme se na MyPhone Fan 2, ten vypadá celkem pěkně. Vidíte, displej je černý a ty okraje jsou akorát bílé a zadek je bílý, takže není celkově bílý telefon. Máme zde Alcatel, který je vepředu celý černý, je to vlastně u všech variant. Zezadu je ještě taková speciální, která vypadá trošičku jak kov, ale taková modrá. A růžová, která je taky velice pěkná. Displeje, tak zde můžete už na první pohled vidět, že Alcatel má velice pěkný displej už zamknutí, protože tady je technologie IPS, zde máme pouze technologii TFT. Koukneme se na tlačítka, takže na této straně má MyPhone vypínací a zapínací tlačítko. Alcatel to má na vrchu, což vůbec není špatně, protože ten telefon je opravdu malinký, takže vlastně je to jedno a je to vlastně úplně to samé. Další MyPhone má zde regulaci hlasitosti, Alcatel to má stejně. A pro výměnu SIM karet musíte vlastně jít až pod zadní kryt, což je u MyPhone vlastně, u Alcatelu to je vyřešené, takže to v podstatě nejde ani ten zadní kryt dát pryč. Takže otevřeme si telefon a koukneme se do jeho vnitra, pokud se mi to tady povede. Takže takhle si ho odloupneme. Tak vidíte, to je celkem těžké, ten kryt tam je dobře daný. Takže nemáme zde NFC, což je škoda, ale tak ve střední třídě jsme to schopni ještě tolerovat. Máme zde baterii, která má kapacitu 1750 mAh a má vlastně pod tím slot na jednu SIM kartu, druhou a slot na microSD kartu. U Alcatelu máme baterii zalisovanou pod krytem, tedy není vlastně uživatelsky výměna a ta má kapacitu 1700 mAh, takže máme zde trošičku výhodu. U MyPhone Fan 2 tedy těch 50 mAh, to ale všem není nějak velká částka, takže zde se ty telefony opravdu stejné. Přední strana vidíme displej. MyPhone má trošičku větší, máme zde 4,5 palce, zde máme pouze 4,3. Jinak rozlišení na telefonech je obou stejné, tudíž tady máme Alcatel, ten podá trošičku lepší displej, i ty barvy jsou lepší, jelikož máme zde ten IPS, koukneme se na pozorovací úhly. Ty jsou na MyPhoneu celkem na nic, tady vidíte, že na tom IPS displeji to je daleko hezčí, koukneme se na MyPhone. Vidíte, tam ty pozorovací úhly nejsou nějak dobré, takže tohle to má zase plus pro Alcatel. Hmotnost telefonu, ta je u Alcatelu velice dobrá. Jenom 96 gramů, takže jsme se vešli pod stovku, což je poprvé, co jsme vlastně se vešli pod 100 gramů. U MyPhoneu telefon je celkem těžký, má 145 gramů a opravdu to jde ruce cítit, že je těžší. Hloubka telefonu, to je také rozhodující. Alcatel zvolil velice tenký telefon, je to 7,9 mm a MyPhone má 9,6. Tudíž jsme se vlastně dočkali u Alcatelu hodně vystouplé kamery, u MyPhoneu také, takže to je škoda, MyPhone mohl tu kameru dát už dovnitř, nemusela být vystoupila, jelikož ta tloušťka toho telefonu je celkem velká. Procesory v těchto telefonech jsou průměrné, máme zde dvou jádra s taktem 1,3 GHz na straně MyPhoneu a 1,36 GHz na straně Alcatelu. Vnitřní paměť jsou na obou telefonech 4 GB. A teďka pozor, Alcatel nenabízí vlastně slot pro microSD karty. Ten se dá samozřejmě zakoupit verze s microSD, ale zase ztratíte možnost dual SIM, což je takové pro někoho nevýhodné a zde máte dual SIM i microSD kartu, takže zde máme vlastně výhodu pro MyPhone. Jinak rozlišení obou fotoaparátů je 5 megapixelů, takže shodně fotky jsou velice dobré. Co má zase ale Alcatel navíc je přisvětlovací LED dioda, to tady chybí MyPhoneu a je to škoda, celkem ta přisvětlovací LED dioda se hodí, opravdu je to dobré. Jinak rozmístění konektorů ještě jsme si neřekli, zde máme na vrchu 3,5 a micro USB. U Alcatelu to vymysleli trošičku jinak, tam dali na vrch 3,5 a do spod dali micro USB, tudíž je to více praktické a prostě je to lepší celkově i ve vzhledu.
Krytky na konektory tady nemáme, což je celku normální. A Android v obou telefonech je normální, celkem nový ještě, ale už se mohly by přijít nějaké ty aktualizace. Zde máme na obou telefonech 4, 2, 2. Koukneme se do obou telefonů, jestli to tak opravdu je. Informace o telefonu vidíte, zde máme to nastavení trošičku upravené na každém z toho telefonu. Zde máme ikonky na telefonu od Alcatelu, tam nejsou, vidíte, verze 4.2.2. Můžeme vidět, Alcatel má trošičku jináčí vzhled systému, ten systém je zde nadstavba, která je velice pěkná, nám se líbí ve studiu, myslím si, že si z ní Alcatel dá pěkně záležet, máme tady hodně ikonek, zde máme, vidíte, panel s ikonkama, které vlastně dostaly trošičku jiný styl a vlastně je to celkově pěkné, to prostředí mi se líbí, máme zde také iPhone, který dostal původní prostředí a nijak se nezměnilo, což samozřejmě pro někoho je dobré, někomu se to třeba nelíbí. Vidíme, občas se to prostředí prostě sekne, není úplně odladěné, ale myslím si, že kdyby zde byla nějaká nastavba, tak by to ten telefon tak dobře nezvládal jako tohle to klasické prostředí. Telefon, který vyhrál tento souboj, jednoznačný není, jelikož máme zde některé lepší parametry na straně Alcatelu, některé lepší parametry na straně iPhoneu. Zde navíc máme možnost paměťové karty, zde to bohužel nemáme, zde máme ovšem IPS display, který podává velice krásné barvy a máme zde také telefon, který je velice úzký, 7,9 mm, včetně jeho váhy, ta je 96 gramů. Zde máme 145 gramů, takže pokud chcete mít nějaký těžký telefon, tak si rozhodně kupte tento. Zde máme LED diodu, zde ji nemáme, což je také minus pro iPhone, ale tak ty fotky také nejsou nějak zázračné, telefony podají opravdu průměrné fotky. A to si myslím, že je asi všechno. Kapacita baterie akorát zde je o 50 mAh, což není zas tak moc, ale je zde prostě větší. Zde není navíc uživatelsky vyměnitelná. To může u některých uživatelů rozhodnout, jelikož někteří prostě uživatelé si ji chtějí měnit třeba jednou za rok. Tohle to bylo porovnání, já si myslím, že ty telefony jsou na stejné hranici. Někdo má rád to, někdo má rád ono. Já děkuji za zhlédnutí a další recenze, naschle.